Dobrý den všem divákům a posluchačům našeho pořadu Rozum do hrsti. Sledovat nás můžete na internetové svobodné televizi svtv.info, dále na kanálech YouTube a Odyssey, dále potom na facebookovém profilu Právo, respekt, odbornost, Plzeňský kraj a na mém facebookovém profilu. Opět připomínám, žádáme vás nejenom o sdílení tohoto pořadu, ale i o použití tlačítka odebírat. Děkujeme. Dnešním hostem je člověk, který je jedním ze spoluzakladatelů a zároveň předsedou nově vznikajícího spolku Národní rada obnovy. Pan Jiří Havel, dobrý den. Dobrý den, zdravím všechny diváky SVTV a jsem rád, že jsme se tu dnes potkali. Vzhledem k tomu, že se spolu známe už dlouhodobě z předešlých akcí, tak si dovolím nabídnout tykání i tady ve studiu. Tak když určitě, tykání. Dávno. budu rád, protože já taky známe se a ano. musím říct, že jsi člověk, který to má podobně jako já, že děláš rád věci, které mají smysl a zároveň tak jako i spousta nás ostatních se podílíš na tom, aby byly přání a prozby nás lidí vyslyšeny. Přesně tak. Už jsem zmínil, že se že spolu teďka s týmem lidí zakládáte nový spolek Národní rada obnovy. Jaký jsou tam členové? Proč vůbec ten spolek vzniká? Co tomu předcházelo? Tak tento spolek vznikl hlavně díky tomu, co se děje nejenom v naší společnosti, ale v naší ekonomice. Protože, jak si ještě jistě mnozí všímají, tak ta nastupující ekonomická krize a s ní související energetická krize a potravinová krize, která nás právě teď čeká, tak začíná gradovat a protože vláda nečiní potřebné kroky k tomu, aby se postarala o své obyvatelstvo, tak jsme museli na to začít reagovat. a Protože ta situace je opravdu podle našeho názoru kritická a máme mnoho důvodů k tomu, abychom tato tvrzení dokázali, fakty, tak jsme založili tento spolek, který je spolkem odborníků a ti odborníci jsou tam z mnoha oblastí. Ty hlavní oblasti, které potřebujeme řešit, tak to jsou v tuto chvíli energie. Jistě se všichni shodneme na tom, že ceny elektřiny a plynu jsou opravdu drakonické, že to, že vláda provedla jakési zastropování u odběratele na sumě 240 euro za megawatt hodinu, tak to nic neřeší, nehledě na to, že všechno, co vláda nakoupí, nebo respektive potažmo ČES nakoupí na burze nad touto cenou, tak vlastně půjde z peněz státního rozpočtu. Takže zároveň tímto z našich peněz, tak to je jedno to důležité téma, které řeší naši energetici, pan Noveský a pan Štěpán. No a zároveň je tady to téma plynu, protože, jak víme, tak ta situace s plynem je možná v tuto chvíli, i když se to nezdá, ještě vážnější než situace s elektřinou, protože Nord Stream 1 a 2 byl zničen. My sem k nám jsme schopni dostat jenom LNG z Holandska, ten skapalněný plyn. To jsme schopni jenom ve velmi omezené míře. A v tuto chvíli, sice vláda říká, že máme plné zásobníky, ale zaprvé záleží na tom, jak silná zima bude. A musím říct, že když jsem se bavil s lidmi ze zemědělství, tak oni předpovídají, že sice do konce roku budou teploty nízké, ale pak se také může stát, že budeme sevřeni arktickými mrazy a ten plyn nám může během týdnů dojít. Protože ačkoliv vláda tvrdí, jak velké množství má v zásobnicích, tak už neříká to B, že zásobníky nejsou určeny k tomu, aby se z nich plyn čerpal. Oni jsou určeny jenom k vyrovnávání toho toku plynu. takže Můžu? Ano, ne, ano, no. ano, ano. Já jsem dokonce tady měl jednoho hosta, který potvrdil to, že ty zásobníky ani nejsou naše a už vůbec není náš ten plyn v těch zásobníkách. Že to je cizích společností a je otázka, jak oni s tím potom naloží, jestli nám to vůbec budou chtít nechat. To je právě taky jedna z důležitých otázek, které náš tým odborníků má na tuto vládu, protože, jak si správně řekl, zásobníky nejsou naše, plyn v nich také není náš a vláda tvrdí, že plynu bude dostatek. A přitom není schopná toto doložit řádnými smlouvami s těmi vlastníky toho plynu, což jsou většinou německé společnosti, nebo co jsou, je to RWE. A my se ptáme, jaká bude ta solidarita v momentě, kdy uprostřed zimy začne v Evropě docházet plyn. Jestli vůbec budeme schopni ten plyn, který máme v zásobnících na našem území, které nejsou naše získat. A zejména taky, a to je hlavní otázka, za jakou cenu? Aby to potom nebylo třeba 100 korun za kubík. Jo? To v ten moment nás všechny úplně zlikviduje. A bohužel vláda mlčí. Vláda mlčí, vláda pořád říká: nebojte se, všechno je zařízeno, ale není schopná doložit jak. Já mm. jsem přesvědčen o tom, že náš německý bratr nechá padnout svůj průmysl a nechá zmrznout svý lidi jenom kvůli tomu, aby České republice pomohl. No, Musím říct, že ta solidarita, o které mluvili naši vládní představitelé, která byla mnohokrát zmiňovaná, tak ta samozřejmě asi bude mít své meze, protože si dovedu představit, že každý stát bude nejdřív ochránit, chtít ochránit své občany. A zároveň tu solidaritu té už jsme si všimli v době covidu, třeba na případě roušek a, a dalších věcí. Jo. Takže ta tam žádná nebyla. Tak já se právě stejně jako odborníci ptám, jak to chce vláda zařídit, ať nám ukáže, že podnikla ty kroky, že máme podepsané smlouvy, že máme jasně uzavřené dohody. Zda ten plyn dostaneme a za jakých podmínek ho dostaneme. To se týká plynu. Potom samozřejmě eh, za oblast. Eh, Potravin, potravinové bezpečnosti a zemědělství je v našem týmu Zdeněk Jandejsek. Je to vynikající odborník, člověk, který má letité zkušenosti s touto problematikou. Ví naprosto přesně, kde máme problém. Dokonce na minulé, minulé tiskové konferenci to jedno z těch asi nejdůležitějších sdělení pro naše občany bylo, protože on jako výrobce zároveň, tak si všímá toho, že dodává dodavatelům své produkty za ceny, které jsou potom o stovky a stovky procent navýšeny a prodávány obchodníky. To znamená, a my se ptáme, jak to, že je tou největší přidanou hodnotou, jak to, že tu cenu tvoří jenom ten prodej. Měla by jí tvořit výroba. Vždycky, kde se něco dělá, kde něco vzniká, kde, kde prostě se ta věc vytvoří, protože bez toho, aniž by ta věc byla, nebo to, ta potravina byla vytvořena, připravena, zabalena, tak bez toho se prodávat nedá. Jo. A potom tam máme oblast obrany. Na tu je tam výborný vojenský analytik a člověk, který má letité zkušenosti s obranou. Je to Martin Koller, určitě ho znáš, všichni známe toto, tohoto pána, protože je to člověk, který dokáže jasně pojmenovávat, kde máme problém ať už v naší armádě. A zároveň i kde máme geopolitický problém. Protože, jak všichni víme, tak ta situace není černobílá. Není to tak, že by jedna ze stran, které vlastně vytvořily konflikt, jehož jsme svědky, tak, že by byla dobrá a jedna špatná. Takže. To jsou otázky bezpečnosti, zároveň i naší připravenosti na konflikt, protože situace, kdy naši vládní představitelé nosí na tričku hanlivé výrazy pro prezidenta Ruské federace, nebo kdy ministr vnitra vyvěsí na budovu ministerstva prezidenta Ruské federace v pytli na mrtvoli to jsou opravdu věci, které jsou naprosto zahranou a pro mě jsou šokující. Já si myslím, že tohle je naprosto přes čáru, že tohle si prostě vláda nesmí dovolit. Ona eskaluje vztah mezi námi a Ruskou federací, takže se také může stát, že můžeme být primárním terčem v případě jakéhokoliv konfliktu. Toho jsem se právě chtěl dotknout v další připomínce, že Martin Koller je perfektní analytik v otázce bezpečnosti. Ale ona to není jenom ta obranná schopnost v rámci té armády a různých ozbrojených složek, ale je to v působení našich politiků hlavně. Tam je, tam je asi tvrdý oříšek. Nicméně tady ty odborníci, který, nebo odborníci, který si teďka zmiňoval, už několikrát vystoupili na různých demonstracích, na různých schromážděních a varovali, byli taky hostama v různých pořadech a varovali před tím, co nás čeká, co se může stát, co je špatně a mluvili konkrétně, co by se mělo dělat. Vláda neslyší, nechce slyšet, koná přesně opak. My už se dostáváme do situace, kdy ty, kdy ty situace vlastně přichází, před kterými varovali. A vláda furt níz, furt tlačí dál a dál, tlačí na pilu. No a s tím právě, s tou informovaností souvisí i další z těch našich sedmi statečných ve spolku a to je Petr Bohuš, novinář, bývalý ředitel zpravodajství České televize a člověk, který má letité zkušenosti z médií a který je v našem týmu hlavně proto, abychom začali řešit situaci, kdy Odborné názory nejsou v médiích slyšet, jsou tam slyšet pouze odborné názory jedné strany a o některých odbornostech odborníků vládních bychom mohli pochybovat, nebo spíše neodbornostech. A kdy lidé, kteří mají opravdu racionální názory, vycházející ze zkušenosti, z letité zkušenosti s tou problematikou danou, tak nejsou slyšet. Veřejnoprávní televize vůbec nefunguje podle podstaty svého názvu, protože neinformuje veřejnost a my jsme svědky toho, že ty důležité informace musíme šířit pouze prostřednictvím takzvaných alternativních médií a jejich dosah je omezený. A proto Petr Bohuš zároveň připravuje i spoustu, jaksi, různých aktivit, které budou směřovat zaprvé vůči české televize, televizi, kdy my chceme, abychom měli prostor, protože ta skupina lidí, kteří například navštěvují i ty demonstrace, které, kde se tyto věci pojmenovávají a, a kteří stojí za našimi názory, tak už je veliká. Může to být třeba klidně podle průzkumu dokonce pětina populace, já si myslím osobně, že to je více, že ty průzkumy oficiální nejsou přesné, ale myslím si, že pětina populace tady má názor, že demonstrace jsou potřeba, že věci a informace, které na nich zazněly, jsou důležité a přesto nejsme slyšet ve veřejnoprávních médiích. Jo, to je naprosto děsivé. Jo. Já si k tomu dovolím poznámku, už je to opět věc, kterou jsem tady v tomto pořadu zmiňoval. Nejsilnější politická strana, která se aktivně účastňuje veškerých voleb, akorát s tím rozdílem od ostatních politických stran nemá svý kandidátní listiny, tak je Česká televize. A ta ovládá celou tady tu republiku. To znamená názor, že volby jsou demokratické, už jsem o tom mluvil, opakuju znovu, ale stejně to zmíním. Volby nejsou demokratické, pokud není vyvážená informovanost celému národu, tak to nemůže být potom demokratická volba. Ty lidi znají ty informace jenom z jedné strany, z televize, protože velká většina lidí, kteří jsou natolik pohodlní, že přijdou domů z práce nebo ze zahrádky, pustí si televizi a tam dostávají tu masáž těch globalistických anarchistů a potom nemají objektivní názor na tu danou situaci. A ty odborníci, to, nebo takhle ještě, v té české televizi mluví hlavně Politický odborníci. Ale ty profesionální odborníci z těch rezortů daných, který mluví v těch alternativních médiích, ty slyšet nejsou. A proto je to ta údajná jedna pětina lidí. Ono ve skutečnosti, kdyby ty informace měly vyvážení všichni, tak to nebude jedna pětina, ano, možná, že by to byla jedna pětina, ale na té druhé straně. No, tak samozřejmě, já tvrdím to, že kdybychom uh, mohli aspoň 10 minut denně v hlavním vysílacím čase České televize promluvit s našimi názory a s našimi fakty hlavně, s těmi faktickými informacemi, tak by to nebyla podle těch oficiálních průzkumů pětina, ale bylo by to možná téměř celá populace, protože lidé by se začali té pravdy děsit, protože lidé tu pravdu neznají. Lidé znají, jak ty sám říkáš, mediální manipulace. A když se vrátím ještě k těm volbám, které se tváří demokraticky, ale demokratické vůbec nejsou, tak když půjdeme i vůbec k jádru toho, proč jsme v situaci, ve které jsme, no tak kromě toho. Že vždycky vyhrávají strany, které mají nejvíc peněz. My jsme na tu volební kampani, My jsme v situaci takové úplně zvrácené reality, kdy někdo, kdo má peníze a má moc, tak může zastávat funkci, na kterou nemá vůbec předpoklady. A naopak. Ten, který má ty nejlepší předpoklady a dovednosti k tomu, aby tu funkci zastával, tak se k ní nikdy nedostane, protože jí získá někdo, za kým jsou peníze a moc. To jsou věci, které se musí do budoucna změnit a to, to už je to, co já vidím až daleko za horizontem, ale věřím, že při té společné cestě nás svobodomyslných občanů, kteří chtějí, aby ten systém byl nastaven spravedlivě, takže tam dojdeme. Jo, samozřejmě, ta cesta bude trošičku asi trnitá, ale já věřím, že i tohle se podaří narovnat, protože s jedním, jedním z cílů té iniciativy Česká republika na prvním místě, jejíž jsem byl spoluorganizátorem, tak. Je právě, aby byly svobodné volby, protože to je základ. A ty volby nemůžou být nikdy svobodné, když strany, které se ucházejí o přízeň voličů se svými programy, nejsou slyšet. To, že nejsou slyšet v soukromých médiích, to bych ještě pochopil, ale nejsou slyšet v těch veřejnoprávních. A ty si platíme my všichni, takže my chceme, aby byly slyšet ty názory a cíle a řešení těch stran, které jdou do toho politického boje a zároveň e, taky je důležité, abychom nebyli manipulováni jenom prázdnými hesly na billboardech, ale aby ta sdělení, která mají ty politické strany, e, tak aby, aby, opravdu se e, ty sdělení dostaly k lidem. Aby jasně lidé věděli, jaký program ta strana má a jak ho chce naplnit. To je to, co by mělo lidi zajímat. Nikoliv prostě prázdná slova zařídíme, zajistíme, uděláme. A to se taky samozřejmě neděje. A my jsme, samozřejmě, my jsme svědky toho, že já se setkávám s lidmi, kteří volili pěti koalici docela dost často. A oni jsou úplně dezorientovaní a jsou docela dost naštvaní, protože ten pěti blok šel do voleb s nějakým jasným prohlášením, s nějakými cíly, ale po volbách je úplně změnil o 180 stupňů. Tím pádem je na otázka, je vůbec ta vláda legitimní, když neplní to, za co byla zvolena? dobře, takže teďka se založením nového spolku Národní rada obnovy, kde máš spoustu, spoustu odborníků, kteří už vystupovali i na předešlých demonstracích, teďka budete jednat jenom o odbornostech, anebo připravujete taky něco pro veřejnost? Bude následovat nějaká akce po těch akcích, které už byly do nedávna? Tak samozřejmě, že Národní rada obnovy je spíše takový mozkový trust, to znamená lidé, kteří budou hlavně dávat všem ostatním ta řešení. Z každé té oblasti je potřeba vždycky říct, definovat ty kroky, co je špatně a jak to řešit. To je hlavní záměr. Tohle spolku. Ale zároveň, protože ta situace je opravdu už na poplach bíjící, tak jsme se rozhodli, že uděláme manifestaci. A to je manifestace, která bude na letenské pláni 26. listopadu v sobotu od dvou hodin, kde budou nejen představeny určitá řešení, ale zároveň také chceme, aby lidé přišli pro to, co chtějí, nikoli v co jenom nechtějí. Protože současné demonstrace byly vždycky o tom, že jsme byli proti něčemu, že jsme vždycky se vymezovali, nechcem tohle, nechceme tamhle to, co se nám nelíbí. A, a přesně jenom jsme říkali, co se nám nelíbí. Ale my považujeme za důležité, abychom si hlavně řekli, co chceme, co, co opravdu potřebujeme. To znamená, potřebujeme snížit inflaci, potřebujeme snížit ceny, energií, potřebujeme snížit ceny potravin, potřebujeme, aby to byly dostupné léky, jo, potřebujeme zároveň i spojit tu vládou rozdělenou společnost, která tu společnost opravdu dělí jak pizzu na, na x soupeřících skupin, protože jim hlavně nedává ty informace, které by potřebovaly. A to bude cílem této akce, která vlastně nebude úplně demonstrací v tom pravém smluva smyslu, nebudou tam žádné plamené projevy, ale bude to de facto jasný vzkaz nejenom vládě, ale zároveň i těm občanům, kteří tam přijdou právě proto, že chtějí slyšet řešení. A zároveň, když už tam přijdou, tak vzhledem k tomu, že za poslední dva roky zde byla pošlapávána kultura a jaksi určitý duchovní přesah ve společnosti, tak chceme také, aby ti lidé. Si trošku užili té sounáležitosti tím, že tam budou i věci s hudebním přesahem a po skončení té akce bude koncert. A já myslím, že bude příjemným překvapením, kdo bude vystupovat na tom pódiu, protože je důležité, aby se lidé i přesto všechno, co se děje, aspoň trochu uklidnili a aby, abychom se všichni spojili a vyslali té vládě jasný vzkaz. My chceme vládo tohle, protože i podle ústavy je zdrojem moci lid. My jsme lid. Ta vláda, tu jsme tam delegovali, aby spravovala naší zemi, nikoli vládla jako nějaký monarcha, který se rozhoduje o tom, co bude a jak bude takové to o nás bez nás. A to je to jasné sdělení, které tentokrát chceme vládě dát. A kromě toho lidem představíme i postup, jakým bychom mohli docílit změn. Takže vlastně tady ta akce by měla začít s takovým duchovním pozitivismem, který potlačí ten pesimismus a tu negativitu. Je, je, již je zahlcená ta společnost v poslední dobou od A do Z. No, to je právě to, co chceme, protože když jsou lidé ovládáni strachem, tak nejsou schopni rozumně a logicky přemýšlet. A Jedině, když se člověk trošku sklidní a začne přemýšlet nad tím, jaké kroky je potřeba udělat pro to, aby se situace změnila, tak si myslíme, že se to dá změnit. A zároveň chceme, aby se lidé konečně spojili, ti, kterým jde opravdu o změnu v naší společnosti a hlavně o změnu vládnutí. Protože, jak říkám, má se jednat o zprávu, nikoliv o vládu, která tady tvrdou rukou jde za svými zájmy, nikoliv za zájmy občanů. Tak to je první předpoklad pro to, aby se tak stalo. A já věřím, že lidé budou i zároveň cítit určitý pocit sounáležitosti na takové akci. Dobře, já bych vlastně to mohl ukončit tím, že uděláme upoutávku na příští náš pořad, kde se budeme věnovat tomu spojování, mm -hmm. kde se budeme věnovat i tomu, v té republice na prvním místě, jak se ta rozděluje a my to chceme spojovat. A potom o celé té společnosti, o tom, jaký kroky bychom měli vynaložit, protože nás tady ovládá Česká televize jako nejsilnější politická strana. Takže to by byla opoutávka na příští pořad pro dnešek. Bych se s tebou chtěl rozloučit. Děkuji moc krát za to, že jsi přišel a budu se těšit příště. Děkuji, Děkuji. naschledanou, naschledanou. Naschledanou.